Pinku musíš dělat pohyb. Když se rychle to, tak oni se pak leknou. Hele, jak plavou. Káji, podívej, tamhle Vidíš plave, tamhle ty podívej. malinký? Vidíš ty malinký tam? Hele, jak už jí to bere, podívej ta velká, jak to bere tý malý. Jí to chce sebrat. Teda ta od tebe bude nakrmená. Za chvilku schodí do té vody. Ale teď přijde tady ta, protože už ještě má hlad. Dobrý, Káji, dobrý. Stačí, Káji, stačí. Chudák. Zaháníš do úzkých. Pojď sem na chvíli, pojď. Teď Michajásko, kdyby to bylo dost mrkve, tak ty budeš do rána. Ale už si to jde dát radši dolů. Už si je všechny nakrmila, Káji. Mají všichni dost.